Jsem rád, že se nám na dnešní koncert pro dvojku podařilo sehnat opravdu hvězdné obsazení interpretů. Jako například Terezu Mátlovou, Daniela Hůlku, Aničku Slováčkovou, Big Band Felixe Slováčka, Michala Bragagnola a také pěvecký sbor Dvojčata z naší základní školy Vratislavova pod vedením Evy Kleinovy. Něco z historie Vinohrad. Původně oblast Viničních hor byla od roku 1849 obcí. V roce 1867 byla obec přejmenována na Královské Vinohrady. Bylo to na počest Karla IV., který v této lokalitě vysázel mnoho vinic. V roce 1879 byly Královské Vinohrady povýšeny na čtvrté největší město v Čechách. V roce 1922 byly Královské Vinohrady připojeny k Velké Praze a v roce 1960 byl zrušen termín Královské, protože se to nelíbilo vládnoucím komunistům. V současnosti se Vinohrady tím pádem rozkládají v 5 pražských odbodech. Je to Praha 1, 2, 3, 4 a Praha 10. A největší část Královských Vinohrad leží u nás na Dvojce. Kostel není muzeum, ale je život a ten život pulzuje všemi směry. A tak tenkrát v tom 19. století konšelé a lidé Vinohrad potřebovali nějaký duchovní svatostánek. A to se povedlo. Roku 1888 až 1893 vyrostla tahle ta krásná svatá Ludmila. A my jsme na to hrdí. Víte, šlo to dál, protože všechny ty dějiny, i ta výzdoba, i ta krása se dotýká srdcí všech těch lidí. A co je úžasné, že právě před 2 lety, právě na svatou Ludmilu, v roce 2022, tento chrám byl povýšen na baziliku minor a to je opravdu zase o další stupeň blíž k nebi. Pro všechny láskyplně a opravdu bezplatně. To, co vlastně vidíte před sebou, ta bazilika byla postavena díky návrhu architekta Josefa Mokra. I ten interiér se vlastně postupně jako dotvářel v dalších letech. Velkým skvostem jsou naše varhany, které jsou dílem Emanuela Štěpána Petra. Je to jediný nástroj, který se dochoval v originálním provedení. Ten nástroj zní z brusu nově, krásně a elegantně. Být starostou dvojky je velká zodpovědnost, je to velká výzva, ale mě to baví. Dvojka je podle mne nejhezčí a nejpřívětivější městskou čtvrtí v Praze. A já jí přeju, ať jí to vydrží a ať v ní lidé rádi žijí.